Intenzivnější zatížení zevních rotátorů provedeme v poleze na boku oporou o předloktí, v takzvaném šikmém sedu. Pacient se opírá o loket a předloktí, které má pod ramenem, a pacienta uchopíme za hlavici a akromion, druhou rukou pomáháme vést hrudník. Pacienta vedeme do pozice na boku, to znamená pokládá se vzad, hrudník se rotuje dopředu a dlaň se otáčí vzhůru. Jdeme do pozice, kdy zevní rotátory a zadní strana deltového svalu se protáhne a pracuje excentricky. Tak pacient je opřený o loket, o předloktí, pokládá se směrem vzad, pokládá paži a trupem se točí dopředu. Dochází excentrické aktivitě zevní strany paže, zevních rotátorů a provádíme několikrát.